V minulém videu jsme objevili tuhle opuštěnou loď v Brookhavenu, která nás postupně dostala k tomuto opuštěně děsivému ostrovu. A dnes ho celýho prozkoumáme. Tyhle děsivý věci jsme ale objevit neměli. Juchu, ty vado, Jungle, si tohle je paráda. Konečně se asi můžeme pořádně zapařit na motorkách. Jo, Jamie, jasný. Ach jo, pořád mi tu vrtá hlavou. Myslím nad tím dennodenně a nevím, jestli jsme prostě neudělali chybu. Měli jsme se tam podívat. Ach jo, o čem to kámo mluvíš zase? Ale ne. Jen mi prosím tě neříkej, že ti zase vrtá hlavou ten opuštěný ostrov. Jo, to teda vrtá. Hele, přemýšlím nad tím už několik dní, nebo možná hodin, minut, já nevím. Každopádně byl to trošku průšvih, ne? Proč jako? Hele, podařilo se nám najít opuštěnou loď. Za mě to byl super úspěch. To sice jo, ale ta nás přece automaticky zavedla k nějakému opuštěnému ostrovu a pak se to pokazilo. No ale za to úplně nemůžeme. Bylo to prostě děsivý, tak jako co si chtěl dělat, že jo? Navíc ta armáda. Přijeli tam